Podstatná jména, které mají ve španělštině pouze jednotné číslo. La sed, tízeň. La salud, zdraví. El hambre, hlad. La paciencia, trpělivost. La gente, lidé. El dinero, peníze. El marisco, mořské plody. Pozor na to, že s těmito slovy musíte i přídavná jména a slovesa používat v jednotném čísle. El marisco, mořské plody, když myslíme obecně jako kategorii, tak je používáme v jednotném čísle. Když máme na mysli různé druhy mořských plodů, tak můžeme říct los mariscos. To stejné platí pro slovo el pescado. Takže když chci říct, že obecně mám rád ryby, obecně mám rád mořské plody, me gusta el pescado, me gusta el marisco. Těchto slov je samozřejmě mnohem víc, jestli vás napadají další, napište do komentáře, pojďme se inspirovat. Hasta luego.